Hele, myslíš, že to posouvání času jako něčemu pomůže? To nevím, ale Hilda říkala, že kluci jsou svině a chcou jen sex. To je zvláštní, to mě nenapadlo. Prej holky, co takhle s někým jdou na jednu noc, jsou pěkný nány. Hele, a jak to teda vlastně má být? To neříkala. Zavolal ti už ten kluk z toho klubu, co ti šel pomoct s tou vanou? Ne, ale říkal, že zavolá. Taky říkala, že prej někde četla, že láska bez sexu je jako kniha bez textu. Nebo to bylo naopak? Jakože sex bez knihy je jako text bez lásky. Hele, a nechtěla tím jako říct, že jsme nány, když chodíme za klukama do klubu. Aha. A kdy už jí řekneme, že byl DJ celou noc s Miladou sám? No já už jí to právě říkala a ona pak začala s tamtím o tom sexu. Hele, víš, co říkal Mačin přítel? Že prej chlapi, co jedou sami v autě a vemou stopařky, tak jsou buď blbí, anebo úchylní. A jak to myslel? No, jakože prej dneska nikdo nedělá nic zadarmo. A jak to s tím souvisí? A když je ti zavolá ten kluk z toho klubu? To neříkal. Vzal si na tebe vůbec číslo? No vidíš, nevzal. To bych mu měla zavolat já. Hele, proč ten chlap zastavil? Asi něco hledá. Hele, myslíš, že už jsme v Olomouci? Já nevím, nevím. Nikdy jsem tam nebyla. Já vlastně taky ne. A ty máš číslo na toho kluka z klubu? Nemám, ale ten stejně nebydlí v Olomouci. Hele, co jsi říkala o tom posouvání času? No, we won't get older now. We'll just be younger in our dreams. Your future.